Proč mají Pernštejnové v erbu zubra? Nikdo přesně neví, ale podle legendy to bylo takto. Kdysi dávno žil v lesích na Moravě divoký zubr. Tehdejší vládce země vyhlásil, že bohatě odmění toho, kdo zubra chytí. Jednoho dne zubr pronásledoval místního uhlíře. Ten se zalekl, ale nestratil hlavu. Dal zubrovi krajíc chleba. A tak to dělal znovu a znovu, až ho ochočil. Uhlíř přivedl zvíře před vládce a jednou ranou je zabil. Král ho nadšen odměnil velkým bohatstvím. A na památku svého chytrého nápadu získal uhlíř právo užívat rodový erb se zubří hlavou s houžví v nozdrách. Počátky rodu jsou nejasné. Nejstarší Pernštejn se ani nejmenoval Pernštejn, ale Štěpán z Medlova, který založil klášter v Doubravníku v kopcích podél řeky Svratky. Štěpána zmiňuje tato listina z roku 1218, kdy mu Vladislav Jindřich, markrabě moravský, dává dědickým právem ves Bohdanovi. Štěpánovi potomci založili rodová sídla v celém kraji, která jsou již staletí v ruinách. Romantický hrad Zubštejn. Dnes už téměř neznatelný Auersperg a Pišolec. Poprvé se přídomek z Pernštejna objevil v roce 1285 a tehdy si rod také staví své hlavní rodové sídlo Pernštejn. Prvním skutečně významným a mocným Pernštejnem byl Vilém, který žil asi o 100 let a půl později. Svou politickou kariéru spojil s moravským markrabětem Joštem Lucemburským a dotáhl to až na zemského hejtmana. Jeden z nejstarších Pernštejnů, kteří začínali mít jakýsi celozemský význam a zapojili se do správy Moravy jako země, byl právě Vilém z Pernštejna na začátku 15. století. Tady vlastně můžeme vidět obal ze zemské desky brněnské z roku 1409. On má i zajímavou vlastně takovou tu zadní stranu, kde ty erby zubří hlavy s tou houžví jsou dochovány v poměrně větší kvalitě. Pan Vilém měl v době svého mládí zajímavé způsoby. Když měl s někým spor o majetek, škodil mu jak mohl. Na zakázku svého pána Viléma loupežníci Divóček, Jabléčko, Mikuláš Mordéř a Oprut přepadali poddané Vilémových protivníků. A podíl na lupu? Pan Vilém si prý bral až polovinu. Loupežníci skončili na popravišti, ale na Viléma nikdo nemohl.
V roce 1415 Vilém otiskl svou pečeť na listinu, kde spolu s dalšími šlechtici protestuje proti upálení mistra Jana Husa. Mezi významné muže se zapsal i Vilémův syn Jan. Zamlada se objevuje mezi veliteli husitských vojsk, posléze se přiklonil ke králi Jiřímu z Poděbrad. Díky tomu získal další majetek. Nespoléhal se ale jen na válečnou kořist. Pokoušel se o promyšlené zvelebování svých statků poničených za husitských válek. Jan z Pernštejna závažným způsobem ovlivňuje politiku až do roku 1475. Takže my víme, že on fakticky žil a působil téměř 3/4 toho 15. století, což je docela mimořádná záležitost, mimořádný výkon. A na něj potom může velmi vhodně navázat jeho syn Vilém. Ten se potom stává na přelomu 15. a 16. století vůbec jednou z nejzajímavějších postav v té době fakticky již sformované stavovské obce. Krom různých úřadů Vilém vyniká také ve správě majetků a i po stránce intelektuální jde o značně mimořádnou osobnost. Toto je období, kdy o českou korunu bojují Vladislav Jagellonský a uherský král Matyáš Korvín. Vilém zpočátku podporuje krále Vladislava. Matyáš Korvín ale velmi stojí o to, aby vojensky zdatný Jan přešel na jeho stranu. Zařídil to takto. Matyáš uvěznil Vilémova bratra Zikmunda. Pernštejnové chystali zlato, aby podle zvyklostí bratra vyplatili. Ale Matyáš si dal podmínku, že Zikmunda propustí jen za Janovu přísahu věrnosti. Jan váhal, ale nakonec se rozhodl bratra zachránit. Přidal se k Matyášově armádě. O pár let později se oba králové dohodli na míru a netratil ani Vilém z Pernštejna. Vladislava si naklonil velkou půjčkou, kterou zadlužený král nutně potřeboval. Vilém z Pernštejna patřil k důvěrníkům Matyáše Korvína a v jeho službách si k těm penězům přišel, a to natolik, že vlastně byl schopen potom půjčovat králi Vladislavu Jagellonskému. Jako jeden z nejvýznamnějších věřitelů krále si dokázal tedy také od toho krále potom nějakým způsobem vzít zpátky to, co do něho investoval. I když to nebyly zpátky peníze, byly to především potom práva, byla to práva, která panovník mu poskytoval z titulu královské moci, a Vilém jako muž velmi chytrý a zběhlý potom těch práv dokázal využít. Na konci svého života byl hofmistr království českého Vilém z Pernštejna bohatší než Rožmberkové. Starý hrad Pernštejn už nevyhovoval nárokům velkého pána, a tak si Vilém vystavěl honosný zámek v Pardubicích. On a jeho potomci nechali zámek vymalovat první renesanční výzdobou u nás. Stvárnění legendy o Samsonovi a Dalile nebo Starý a Nový zákon podle Lukase Kranacha staršího patří ke klenotům Pardubického zámku. Jan patřil k vůdčím osobnostem českých nekatolíků. V polovině 16. století se snažil vyjednat s českým králem Ferdinandem I. Habsburským náboženskou reformu, legalizující všechny zdejší nekatolické církve. Neuspěl, což považoval za svoji osobní porážku.
Navíc byl nucen věnovat se narůstajícím osobním finančním problémům. Jeho majetek byl stále ještě obrovský, ale příliš zatížený úvěry. Výnos z majetku nestačil ani na splátky úroků. Janovi se narodili 3 synové, do kterých vkládal budoucnost rodu. Nejstarší Jaroslav, prostřední Vratislav, nejmladší Vojtěch. Mladí Pernštejnové byli renesanční kavalíři. Utráceli stejně tak. Aby splatili dluhy, najali si správce panství Hamzu. Správce začal šetřit a dohlížel na peněženky poddaných. Pivo směli kupovat jen z pernštejnského pivovaru. Obilí vozit jen do pernštejnských mlýnů. Poddaní měli také svým pánům půjčit vlastní úspory, většinou na dobu neurčitou. Přes úsporná opatření správce se Pernštejnové řítili do finanční katastrofy, protože jejich kariéra u královského dvora pohltila veškeré zdroje panství. Nejstarší Jaroslav před věřiteli utekl do Itálie. Vojtěch opustil dvorský život. Hospodařil lépe než Jaroslav, ale ani on nesplodil syna. A tak budoucnost rodu zůstala na prostředním Vratislavovi. Ze svých cest se dvorem si Vratislav přivezl španělskou manželku Marii Manrique de Lara. V Praze obývali dům na Pražském hradě, který je dnes součástí Lobkovického paláce. Marie Manrique de Lara proslula v pražském prostředí tím, že zřídila v tehdejším Pernštejnském paláci úžasný španělský salon. Byl to jakýsi vlastně fraucimor, který býval běžně na dvorech aristokracie nebo na dvorech panovnických. To znamená, že dámy se obklopovaly vlastně dalšími společnicemi, hovořilo se v takovýchto salonech, probírala se politika, samozřejmě sňatková politika byla hlavním předmětem. V tomto paláci se scházela i významné politické osobnosti. Docházel sem španělský vyslanec San Clement a řada dalších významných zahraničních třeba návštěvníků, kteří přijali s různými misemi do Prahy a podobně. Vratislav a Marie Manrique spolu měli 21 dětí. Z nichž se dožilo dospělosti pouze několik děvčat a 2 chlapci. Vratislavův syn Jan byl vojákem. Válčil proti Turkům v Uhrách, kde proslul jako vynálezce zařízení, kterému se říkalo Pernštejnská petarda. Šlo o malé dělo s krátkou hlavní a velkou ráží, které se umístilo přímo na bránu a bum, bylo otevřeno. Janův syn Vratislav Eusebius měl být budoucností rodu. Bohužel zahynul v jedné z potyček 30leté války bezdětný. Jím rod vymírá po meči v roce 1631. Nesmíme ale zapomenout na jednu ženu, Janovu sestru Polyxenu, která více než důstojně uzavírá dlouhou řadu Pernštejnů. Polyxena, její život byl velmi zajímavý. Od roku 1603 měla svatba s Zdeněk Popel, první kníže z Lobkovic. Ale co lidi neví, bylo velký láska mezi Zdeněk Popel a Polyxena. My máme 600 osobní dopisy a jestli můžu ukázat pár tady, je velmi zajímavé, protože můžeme něco číst. Tady všechno bylo španělský jazyk, ty původní dopisy jsou tady,
A ona napsala něco krásný v roku 1624. Bůh vám žehnej a ochranuj vás od všeho zlého, můj živote. Ať vám dá vše, co přejete, jen ne jinou ženu, protože nechci, aby měl můj manžel jinou než mě. Polyxena byla žena činu. Když byli Slavata a Martinic při druhé pražské defenestraci vyhozeni z okna, poskytla jim azyl ve svém domě právě ona. Ukryla je prý ve své mohutné sukni a nepustila k nim rozlobené české povstalce, čímž jim zachránila život. Polyxena byla výborná hospodářka. Také díky tomu, že po bitvě na Bílé hoře stála jako katolička na vítězné straně, rozmnožila majetek a vliv svého rodu nebývalou měrou. Který rod myslíme? Už ne pernštejnský, ale lobkovický. Ve 42 letech porodila jediného syna, zakladatele této větve Lobkoviců. Ale to už je jiný příběh.